Každopádně teď už je to pase samozřejmě, jsi nastávající otec, šťastně zadaný, ale vnímal jsi třeba v jiných fázích své kariéry nebo svého života, že jsi byl pro ženy a i muže samozřejmě atraktivní díky tomu, že plavci jsou známí tím, že mají krásné postavy, široký ramena, to splňuješ, jak vidím. Musím uznat, nebo bohužel musím přiznat, že víc jsem byl jako žádoucí pro ty muže, protože jakož trénuju v Praze v Podolí, tak tam je to takové vyhlášené místo pro tuhletu oblast lidí. A v podstatě tím, jak člověk se pohybuje v podstatě většinu svého celého dne v plavkách. Těch slipových, ne? Samozřejmě ve slipových plavkách, aby tam člověk neměl zbytečný odpor a zbytečně nezabír. Tak vlastně, je to sexy zkrátka. Může to být sexy, ano, ale prostě má to i ohledně hydrodynamiky, to má svý vliv, prostě aby člověk neměl na sobě zbytečnou zátěž. Teď se bavíme, že se slíbil klukům a takže vlastně bylo období, kdy mě uhánilo, a nejenom mě, ale i další plavce, kdy uhánilo víc chlapů než ženských. Jak se to projevovalo, to uhánění? Psali ti? Většinou chodili na Podolí a vlastně v těch drhách, kde my jsme trénovali, tak oni nad náma stáli. Pořád se nás prohlíželi, když jsme vlezli, osušili jsme se, tak přišli k nám, sedli se vedle nás, protože tam nás nenápadně koukali a uslintávali. No a pak vlastně, co nastala éra vlastně Facebooku a Instagramu, tak najednou se nás našli na Facebooku, na Instagramu, začali nám posílat fotky, psát nám. V těch slipech taky. Taky, ale taky i bez. I bez slipů. Takže vlastně takovéhle námluvy přes sociální sítě u nás probíhaly. No ale nejhorší bylo, že my jsme je odmítli, ale oni stejně druhý den přišli na to Podolí znova a stejně zase se nás přece se nenechají odradit jedním neúspěchem. Samozřejmě, no, ale tak jako, takže bylo, především u mě bylo víc období, jako kdy tohle mě uhánělo mužů než žen. A člověk se nad tím takovou už směje, jako, dřív mi to bylo jako i nepříjemný, ale takový člověk se už nad tím směje a má aspoň co vyprávět.